Zdar všichni rockeři, zdar všichni metalisti. Třetí ročník Rockcastlu v Moravském Krumlově ve čtvrtek vypukne. Už se to valí, už se to chystá. Je tady spousta piva, je tady spousta věcí, které rádi uvidíte, a hlavně špičkové kapely. Já vítám Jirku Darona v Moravském Krumlově a on vám o tom řekne víc. Já hlavně děkuju panu starostovi za všechny metalisty, za ten skvělý azyl, který nám tady po dobu festivalu Rockcastle město chystá, jako, a jsme rádi v zámecké zahradě, jsme rádi tady na zámku. No a na kousle to můžete těšit, tak švédské metalové kladivo Hammerfall, dále německá legenda Udo Dirkschneider a původní hlas legendárních Accept se svojí solo kapelou UDO, dále je to švédská skupina Amarante, krásné výročí tady budeme mít v Krumlově, německá metalová královna Doro Pesch slaví 40 let na hudební scéně, dále to si můžeme zaskákat na Scotty Alestorm, zapařit s Beast in Black, anebo přivítat tady takové dobré dračice z Brazílie, Nervózu. Kapel je tady na 30 z celého světa, přijďte do Moravského Krumlova od 17. do 19. srpna, Zámecký park, Moravský Krumlov. Těšíme se na vás. Ahoj.